Kašpi, dneska nás čekala dohrávka 6. kola. Zápasy Liberec-Sparta jsou poslední dobou velmi vyrovnané herně. Jak se dneska vyvíjelo to utkání? Dneska jsme do toho zápasu vstoupili poměrně dobře. Měli jsme tam tak jeden menší výpadek, kdy vlastně jsme nechali Liberec dát gól. Zbytečně jsme možná nechali Liberec dostat do sedla, ale po většinu zápasu jsme plnili gameplan, který jsme měli naordinovaný a dovedli jsme to do vítězního konce. Liberec jakoby dneska začal hrát vlastně na plný plyn až ve třetí třetině. Dalo se to tak říct opticky? Myslím si, že jo, že většinou, když soupeř prostě prohrává, tak mu nezbývá nic než že zapne, a to je bohužel nešvar možná českých týmů, že zapínají až pozdě, a pro nás jedině dobře. Já vím, že jako hlavní trenéři neradi komentujete práci rozhodčích, dneska nicméně jsme byli svědky dvou odvolaných trestů z tvýho pohledu, jak to vypadalo? Na rovinu, neviděl jsem ani jednu tu situaci, takže se k tomu nemůžu se k tomu vyjádřit. Vás teďka čeká stejně jako Liberec poměrně nabitý program, protože tam máte hodně těch dohrávek, půjdete krok od zápasu, tak abyste pozbírali víc bodů, protože poměrně zatím vám chybějí body. Začátek sezóny jsme neměli vůbec dobrý, postupně se zvedáme, potřebujeme prostě, aby jsme měli konstantní výkonnost, a určitě já nekoukám na x zápasů dopředu, prostě nás teď zajímá jenom zejtřejší zápas s Lípou, a to je tak asi všechno. Tak jo, super Kašpi, díky za rozhovor, přejeme šťastnou cestu domů a budeme se těšit zase někdy na viděnou. Já děkuju, díky moc. Hodnotit utkání bude nejlepší hráč hostujícího týmu Mikuláš Krbec. Mikuláši, ty tady na Liberec nemáš úplně dobrý vzpomínky, utkání tady bývají většinou hodně vyrovnaný, tak jak se to rodilo dneska? Tak jsem rád, že se vytáhla zrovna takováhle vzpomínka, ale dneska se to podle mě rodilo dost v naší režii. Úplně po celou dobu utkání udrželi jsme jako naše nervy na úzdě, a to si myslím, že nám vyhrálo utkání, takže já jsem spokojený. Dneska z bodového hlediska jeden střelný gól, tři asistence, tvůrce hry, tvůrce branek. Mm-hmm. Já si myslím, že by to mělo být jako standard, a takže já jsem jako jedině spokojený, že jsem to splnil, a teď potřebujeme vyhrát další dva utkání, tak doufám, že budu bodovat. Ptal jsem se i trenéra, jakoby mi přišlo dneska, že Liberec začal do toho dupat až ve třetí třetině, tvůj pohled. To je dost těžký říct, nevím, jestli dupat, ale začali to vytahovat, což automaticky přinese nějaké šance, začali presovat a asi chtěli, ale bohužel to jako dneska nestačilo, no. Takže jsem spokojený. Ještě bych se chtěl zeptat na jednu otázku, ač vím, že neradi komentujete verdikty rozhodčích, ale dneska jsme byli svědky toho, že se vlastně odvolali dvě sporné situace, tak z tvýho pohledu. Jo, tak podle mě rozhodčí mají extrémně těžkou situaci, musí 60 minut dávat furt pozor, některé situace vlastně nevidějí, takže jako jsem rád, že oba týmy jim pomohly, když udělali špatné rozhodnutí, ale myslím si, že není problém vůbec v tom, že udělali dvě špatné situace, ale v tom, že obecně ten metr český superligy není úplně dobrý, že jestli chceme jako být atraktivní sport a být pro diváky jako lepší, tak potřebujeme tohle změnit. Tolik asi za mě. Díky moc, Maty, za rozhovor, přejeme šťastnou cestu domů a budeme se těšit zase tady někdy pod ještědem. Díky. Taky díky.